Blížíme se k místu, kde se Berounka vylila a i po docela dlouhých dnech stále vidíme, že jsou zde laguny vody a co video nemůže přenést, je zápach. V těchto místech Berounka opustila své koryto a vytvořila jezero. To se stalo nyní močálem, kde kvákají žáby a je zde smrad tlející vody. Na několika málo okamžiků uvidíme i místo, kde se Berounka vylila. Zůstala zde 19. června, kdy původně skončili 3. i na silnici tato laguna.